Vítám vás v Drinkito baru. I dnešní rozhovor vám přináší Drinkito, bar s velmi kvalitním alkoholem. A ani dnes nejsem v Drinkito baru sama. Je tu můj krásný host, zakladatelka a ředitelka soutěže krásy Miss Czech Republic a Mistr Czech Republic, Taťána Makarenko. Ahoj. Dobrý den. Děkuji, že jsi za náma do baru, do Drinky do baru přišla. Tak Táňo, ty jsi první soutěž krásy zakládala už v 18 letech. Mm-hmm. Což si jako říkám, že v 18 letech má člověk mladej v rozpuku, v rozkvětu, vlastně v nejlepších letech vstoupí do dospělosti. Možná jakoby úplně jako jiný starosti a radosti. Co tě vedlo k tomu, že jsi v 18 letech čerstvých založila svou první soutěž krásy? Jmenovala se Miss Face. Mm-hmm, je to tak, Miss Face? No, já jsem sama chodila do soutěží, takže vlastně, když mi bylo 16, tak jsem absolvovala první soutěž menší, takovou regionální. Já jsem neměla tenkrát ještě český pás, takže jsem nemohla vlastně ani potom jako přemýšlet nad tenkrát zapletalovou Miss, abych tam se vlastně mohla účastnit. Tak jsem chodila po těch menších, nějak mě to bavilo, že to vlastně vyplňovalo můj volný čas. Mm-hmm. Našla jsem tam kontakty, které jsem potřebovala pro to, abych potom, dejme tomu, mohla fungovat jako modelka, hosteska. Takže mě to bavilo, naplňovalo a byla jsem taková vždycky jako akční. Takže jsem vlastně tancovala a právě do toho jsem jezdila křížem krážem po celé republice a objížděla jsem tady ty malý misky. Já jsem absolvovala 12 těch soutěží, teda dost. A potom ještě ta 4 světový, tomu se možná taky dostaneme. Ale právě jsem si říkala potom velkým počtu těch soutěží, že ne všechny jsou tak, jak by asi měly být. A viděla jsem, že bych možná to mohla zkusit po své vlastní ose a že bych možná těm dívkám mohla přinést trošku víc. A prostě a co jim chybělo těm soutěžím, jestli se můžu zeptat podle tebe v té době? Řekla bych taková průprava, která vlastně u nás teďko v soutěži je dlouhá, předtím, než ten finálový večer je, a nějaká kontinuita spolupráce po tom finálovém večeru, protože vlastně ty malé mis jsou o tom, že máte casting, pak je jedno soustředění a pak je finále. Mm-hmm. Že to vlastně je víceméně jako je to zábava, fajn, ale nic moc se nedokážete vlastně naučit tady v tom krátkém čase. Takže nebyli tam mentoři, kteří by nám samozřejmě mohli nějak vést správnou cestou, ať už správně se vyjadřovat, ať už vystupovat ve společnosti, etiketa společenská, cokoliv, co si tenkrát vůbec neumíme představit, že by nás ani doma rodiče učili nebo ve škole. Dneska se to možná už vyučuje ve škole, ale dřív to vůbec tak nebylo. Musela si sama se edukovat v rámci nějaké společenské etikety a mít k tomu nějaký vztah. Takže mně se vlastně líbilo založit soutěž, která by byla pro dívky průpravou takové dospělé elegantní ženy, aby jsme měli chuť být ženou a uměli jsme správně nosit správné oblečení na veškeré akce, aby jsme neudělali žádné fopa, aby jsme byli sebevědomé, aby jsme opravdu prostě veškerý ten průřez. Takže mám to takový vyložení jakoby pro sebe svůj jako projekt, kdy říkám, že chci, aby každá žena, která přijde, vystoupila vždycky lepší ženou a vždycky vystoupí ty holky úplně jiný, než když přišly. Takže to byl můj hlavní směr, záměr, cíl. A co to všechno obnáší? Ono to asi pravděpodobně není ani ta licence zadarmo. Kolik to stojí peněz? Každá stojí jinak a záleží podle ekonomiky státu, protože by bylo asi nefér, kdyby velká ekonomika, kde vlastně opravdu i mají třeba soutěže krásy velmi rádi, což se bavíme o Latinské Americe nebo Ázii, tam opravdu tím žijou. Tam se ty holky připravují od útlého věku na to, že budou mis, protože tam je velký rozdíl mezi chudými a bohatými. A ty chudé, které vlastně chtějí změnit svůj život a jsou krásné, či si dopomůžou plastickými operacemi, tak to prostě je. Zeptám se úplně na rovinu, co všechno rozhoduje o umístění na světové soutěži? Full paket, je to balíček. To nejde jakoby říct, že to je jenom krása, protože krásné už tam jsou vlastně všechny. Jsou to vítězky národních soutěží. Samozřejmě se to může dělit na lehce krásnější a lehce méně krásné, půvabné bych řekla, ale ne každá země má třeba krásu úplně v genech, bych takhle jakoby řekla. Dneska už je jakoby i normální, že dejme tomu, když vidíte Němku, Holanděnku, jsou to dívky tmavé pleti, černošky, afroameričanky, protože už se to všechno mixuje, to multicultural prostě absolutně všude, takže i u nás jakoby máme taky Ukrajinku, která sice už má český pas, ale teď poprvé máme také afroameričanku v soutěži krásy týnu, takže já jsem za to velmi vděčná, protože se mi to líbí, že to je diverzitní a že si každý je to svoje. A kdo jiný než ta Miss by měla právě otevírat dveře ženám, které chtějí soutěžit, které mají na to, jak se říká,
Ty koule. Koule? Teda, no ježiši Maria, řekni no, to jasně. Tak, jak to je. No. Ty holky chodí s kůží na trh, takže ono to není úplně jednoduchý si o sobě číst ty komentáře. Pěkná, ale umí taky vařit. Ježíš, zase nějaká madlace tady pro fotbalisty. Já to nechápu, to jsou jako úžasný komentáře, které vždycky pobaví teda. Ale ty ženy jsou fakt jako nadupaný, to jsou vysokoškolečky. Dá se v České republice modelingem uživit? Dobře uživit. Dá. Ale musíš dělat jakoby věci, které jsou s modelingem spjatý. To znamená třeba natočit reklamu, nebo dejme tomu natočit nějaký film, nebo začít třeba i k tomu moderovat. Takže show business. Nebudeme se nebavit o modelingu jako takovém, ale dneska to známe, všechny modelky zkouší potom moderovat, nebo prostě se založí nějaký svůj e-shop, merchandising, dělají svoje podcasty, cokoliv, dělají influencering. Takže vlastně ty, pořád se bavíme o tom fashion and beauty industry, což vlastně vydělává nejvíc, že tam nejvíc sype peněz do marketingu, z marketingu. Takže za mě je to vlastně jako skvělý, že ty holky jsou přesně lifestyle, fashion, beauty, kde se opravdu utrácí hodně peněz a jsou tvářemi různých značek, krémy, olíčka, séry, nevím, vlasy, prostě fény, žehličky. Protože kdyby se teď na nás dívala nějaká slečna, dívka, která by se v budoucnu chtěla do Miss Czech Republic přihlásit a třeba má strach nebo si nevěří. Jako hrozně důležitý je opravdu, aby byla silná osobnost, protože bez toho to nejde. Jestli chceme být úspěšný, tak musíme být silný. Tak to prostě je. Já si myslím, že nemůže nikdo chtít v show businessu setrvat léta letoucí a být slabá, prostě slabý kus. Musí být připravená, že, na ty všechny komentáře a tak dále, protože krásné holky jsou častokrát prostě právě říkáš, nejvíc. Říkáš, aby je nečetli? Nejvíc. Třeba na internetu. Říkám jim, aby si z toho nic nedělali. Říkám jim, že právě proto mají budovat svoji firmu Instagram. Aby tam mohli ukázat, kdo jsou, aby tam mohli ukázat ty kvality, aby tam mohli být těma řečnicema, těma inspirátorkama pro mladí, dělat nějaké rešerže různých problémů, říkat na to svůj názor, prostě být někým, kdo může jakoby být pro někoho jako idol, prostě idol. Takže toto si myslím, že je důležité, aby pochopili, že mají pořád svoji platformu, kde se můžou prezentovat, nic to nestojí, jenom energie a čas. Takže to si myslím, že je skvělý, že dneska existuje a díky tomu Instagramu se opravdu vydělává o hodně víc peněz než dřív tenkrát. Už taky mám kamarádky, že jo, co vyhrávali 2000 a tak milénium, což bylo super v té době ta Miss. Chodili do různých horoskopičiny, dobroty, nevím co si. Dostávalo se zaplaceno, ale už neměli tolik třeba přehlídek, nebylo tolik různých focení. Dneska toho je opravdu mnoho. Každá firma něco dělá, každá firma dělá nějaký marketing. Na e-shopy se fotí, dělají se reklamy, každý natáčí prostě něco, jakoby nějaký krátký spoty, reels, opravdu spoustu značek, takže vůbec nemůžu říct, že bychom měli o práci nouzi a ty dívky vlastně vítězky jsou pode mnou 3 roky, finalistky 2 a teďko konkrétně já vlastně tím, že podepisuju i s těma, co třeba už projde smlouva a chceme pokračovat, tak mám jako třeba konkrétně přes 300 dívek, které vlastně jakoby mám pod sebou a jsem jejich manažerka vlastně v rámci jakoby toho social media světu a modelingu v zahraničí, v Čechách a tak, ale máme agentury, s kterýma samozřejmě kolaborujeme. Blíží se finále nového ročníku Miss Czech Republic, bude v květnu. A chci, abys mi to řekla na rovinu. Volí se ta vítězka, nebo víte o té vítězce, opravdu rozhodne ten finálový večer? Ne. Nebo už o ní víte dopředu? Vím o ní den dopředu. To není jako tajemství, já to říkám jako všude. Já chci, abys to lidi uvědomili, že když by se to volilo v ten večer, no, tak na stage může mít někdo silnější catwalk, silnější výrazy, větší třeba úsměv, protože třeba nebude mít takovou nervozitu a bude líbivý pro lidi. Ale třeba se s ním bude špatně spolupracovat. Třeba bude vzdorovitá, což by se stát nemělo, protože máme velký výběr předtím. Ale třeba to není ten typ, kterým my hledáme na vítězku, protože víme, že by byla složitá, náročná s ní spolupráce a řekneme si, je pěkná, ale ne, tato je lepší. S tou budeme mít lepší prostě jakoby spolupráce. Je to strašně důležitý. My podepisujeme smlouvu o spolupráci. Pro mě je to taky biznis. Já vydělávám, ona vydělává. Ona vydělává já. Když ona nebude chtít vydělávat, nebudu vydělávat ani já a nebude ani vidět ta holka, kdyby si doma zavřela. Takže já opravdu hledám někoho, kdo je připravený pracovat, kdo je ready. A tam, jestli je o trošku krásnější nebo méně. Krása je velmi subjektivní. Takže vlastně my, lidi, kteří koukáme na finále, tak bychom to hodnotili pouze podle subjektivních vlastně nějakých preferencí. Jestli nám líbí nebo nelíbí a bylo by to pouze o té slupce. Ale tam tu vnitřní stránku nemáme šanci poznat. Tam je jedna otázka, to nejde poznat. Jasně. Jsme v baru. No, jdeme pít. Nemáš žízeň? Mám. No. Tak máme tady krásnou barmanku Anetu, jestli tě můžu, Anet, poprosit. Co vlastně ráda piješ?
No, já jsem hodně šampaňský prosecco typ, víno, ale miluju gin. Ten jako zdávám často, gin s tonikem. To zní skvěle, to zvládneme připravit. No, tak super. A co pro vás dobrého dneska připravíme? Já bych si to zase nechala na vás, protože pokaždý to nechávám na barmanovi. A tentokrát to nechám na vás, na barmance, protože ani jednou se nezmýlili, takže já se nechám překvapit. Tak doufám, že dodržím lidi. No, určitě jo. Teď bych trošku už přepla z té Miss Czech Republic, taky trošku do tvýho soukromního života. Ty jsi od srpna loňského roku vdanou, paní, jak se cítíš? Pořád stejně. Změnilo se něco pro tebe? A tak změnilo se samozřejmě to, že mám jedno příjmení navíc. Nechala jsem si i svoje, přijala jsem i manželovo. Ale jako žádná změna nenastala, samozřejmě v domácnosti fungujeme úplně stejně, ale myslím si, že to taky jako pěkný. Tak my jsme spolu čerstvě vlastně, že jo, svoji. To jste pořád zamilovaní. 3/4 roku. My jsme teďko květnu spolu budeme 4 roky jako kompletka. Jo. No, tak to už máte skoro přechozený. Ještě jste po zamilovanosti. Standardně páry, které se vezmou, ta dvojice, stanou se z nich manžele, jezdí po svatbě na svatební cestu. Je to 3/4 roku po svatbě vaší, kde jste byli? Standardně, my jsme nestandardní pár. No, jakoby, tam je, manžel má vlastně jakoby velkou firmu, gastrofirmu, já mám velkou firmu. My se jako docela dost jakoby míjíme doma, jo, takže... Tak vám to vydrží dlouho, ale se na druhou stranu. Ale my jsme spokojení, ne? My jsme opravdu spokojení. Já nejsem ten typ člověka, že by byla koule u nohy a já mám ráda volnost a on má taky rád volnost, takže je skvělej, nežárlivý, já jsem neustále v obležení mužů, musím kvůli své práci, takže to je fajn, že jakoby nežádlí, ale myslím si, že jako se na to oba dva těšíme na svatební cestu, ale nebyla jenom jako teďko čas, ale už vyhlížíme, jako kam bychom. Jako nic nechce uspěchat, podle mě. Já si myslím, že teďko bychom mohli po finále mys někam. Jo? Uvidíme. A bavíme se naplánovaný kam? Bavíme se o nějakých, mně by se líbil třeba svatý Bartoloměj, něco takového jakoby exotického, kam normálně by si úplně jako nejela, něco hodně daleko, něco na 3 týdny, kdy opravdu jako vypneš. Mm-hmm. Ta moje práce je náročná v tom, že máme krátké deadliny na všechno a že máme spoustu aktivit, které třeba zjistíme, že musíme za 2 dny něco udělat. Nebo ze soutěže světový nám prostě něco přijde a budeme muset prostě něco rychle. Takže tohle je na tom jako to náročný, tak se obsloužíme, dobře. Tak dámy, já vám tady představím, na co máte, co tady před sebou budete mít. Teď je vlastně takový trend obecně o tom, že každý myslí na své zdraví, pro krále je také důležité zdraví a s tím se spojuje i nějaké omezování pití alkoholu. A proto obě dvě máte takový low alcohol drinky, je tam vlastně jako půl panáku, tedy jako půl běžné verze toho alkoholu, takže to takové lehké a svěží. Abych vám řekla, co v něm máte, tak začnu tady ginovou verzí. Je to Tanqueray gin, je to vlastně London Dry, to znamená velice suchý gin. A je ještě takový specifický tím, že je složený jenom ze 4 složek nebo ze 4 bylinek. Je tam vlastně angelika kořen, je tam koriandr, lékořice a potom samozřejmě jalovec, protože jinak by to nemohl být gin. Jinak v tom drinku máte potom takovou zázvorovou citronovou limonádu, trošku citronu a cukru jenom na takové doplnění, takový twistík na London Mule. Dobře, děkuju. Tak, u vás jsem sáhla na rum, je to vlastně Ronde Azur, 6-letý panamský rum a potom to máte spojené s takovou malinovou limonádou a zase trošičku citronu a cukru na doladění. Tak na naše zdraví, dámy. Hej, mami. Na zdraví, jo. Na zdraví. Hmm. Tak na tu svatební cestu, ať to klapne. Ty toho máš procestovanýho docela dost. Ráda cestuju, no. Ráda cestuješ. Teď teďko příští týden jedu do Indie, no. Na soutěž? Na Miss World, protože tam teďko máme delegátku, která tam soutěží. Kde se ti nejvíc líbilo? Dost se mi líbil Vietnam, líbila se mi Malajzie, ale potom ty menší ostrůvky teda, jakoby se mě asi líbily víc. Je asi hodně míst, kde se mi líbilo, tak Maledivy, dobře, a taky jako Leháro, že jo. Já mám ráda, když je to třeba jakoby i turistika, i jako ležení, opalování se, relax. Ale třeba ty Maledivy nám jako dost jako vyhovovaly, protože jsme byli přepracovaný ve stresu, takže to bylo 10 dní absolutního klidu. Takže někdy je ta dovolená i fajn takhle proležet, no, relaxovat. Už to tady říkala, tvůj manžel dělá v gastru. Když takhle cestujete po světě, nebo cestuješ po světě ty sama, třeba s holkama, který doprovázíš na soutěže světové krásy,
Baví tě navštěvovat takový ty luxusní restaurace a ochutnávat tu místní kuchyň nebo tamní kuchyň? Nikdy jsem dřív nebyla takový gurmán, no, jako jsem teď, protože samozřejmě manžel mě k tomu přivedl. My kamkoliv jako jedeme, tak vybírá michelinský restaurace a je to pro něj vlastně jakoby forma zábavy a zážitku, takže samozřejmě jsem tomu nějak přišla na chuť, ale že bych jako sama vyloženě nikam si jakoby objednala do michelinský a šla bych tam, tak to úplně ne. Takže když jsem někde jakoby sama, tak klidně jakoby úplně fast food prostě, jako který třeba je jakoby venku na ulici v Tajsku ve Vietnamu, tak je úplně super. A je to právě to pravý místní, no, musíš vybrat ne tak špinavý místo, protože samozřejmě tam někdy může být jakoby ty kuchyně dost jako znečištěný, tak samozřejmě vybrat si něco jako tam lepšího, ale to taky jinak ráda ochutnávám. Jaká kuchyně ti nejvíc chutná? Já mám docela dost ráda právě tu asijskou, jako vietnamskou, tajská mi chutná hodně, akorát pálivý, nemusím úplně tolik. Takže nějaký takovýhle, no a jinak miluju sushi, no, takže asi jako i to v podstatě japonský. Málo. Ty jsi doma? Málo, já moc nevařím, no. Já si myslím, že jakoby není úplně potřeba, aby všechny ženský dělali všechno stejně. Protože to je stejně, jako kdybychom chtěli, aby každý muž dělal všechno stejně. Každý jsme úplně jiný a každý máme jiný časový harmonogram a jiný priority. A pokud já mám chlapa, který má restaurace a chodí do obědy i na večeře do restaurace, přijde mi najezený domů, tak on maximálně už má chuť na nějakou svačinku. Takže vlastně já samozřejmě mu připravím, zvednu se, udělám cokoliv. Jasně, že občas udělám nějaké těstoviny nebo jako nakrájím salát, tak tomu bych úplně neříkala vaření. Tak to dělám jako samozřejmě. Obložený chlebičky, jako prkínko obložený, tomu říkáme. Tak to zvládnu, jako jo. Ale určitě neuvařím ti knedlíky, teda, jako. Ale pro mě je to jako, pro mě to ztráta času. Já taky hledám jídla, jako do 20 minut do půl hodiny. Já taky, no. Táňo, děkuju mnohokrát za tvůj čas. Ať se ti daří, ať se ti vydaří další ročník Miss Czech Republic. Děkuju. Ať vyberete tu nejskvělejší, nejúžasnější. Děkuju mnohokrát. Dívejte se, 11. května. Mým hostem tentokrát Drinkito baru byla šéfka, zakladatelka, ředitelka soutěže krásy Miss Czech Republic a mistr Czech Republic Taťána Makarenko. Vy se můžete těšit na Drinkito.cz na další rozhovory. Táňo, mnohokrát děkuju. Taky děkuju. A pokud vás zajímá, jak si namíchat tuhle dobrotu, tenhle drink, tak nás sledujte dál na Instagramu, na Facebooku a na webu Drinkito.cz. Děkujeme. Mějte se hezky.